Pivovar Rohozec připravuje pro letošní sezónu zcela nový produkt. Pivo ponese název Prometheus. Divoký chmel, který roste na úpatí hory Kazbek, skřížený s vyšlechtěnými českými chmelovými odrůdami, tvoří jedinečné kořeněné aroma výročního ležáku z rohozeckého pivovaru. Je to silně hořko nasládlá chuť s takovým tím kořeněným dozníváním. To naše pivo opravdu chceme představit, že to je pivo opravdu řemeslné, dělané s láskou, umem. Dneska vlastně znají štamgasti výraz craft beer. Tím, jak je český národ už unavený klasickým pivem, v úvozovkách unavený, takový ty čeští kritici, kteří ochutnali mini pivovary a řekli ano, oni dokážou reagovat daleko pružně na tu poptávku, tak my jsme chtěli dokázat, že prostě i ten velký průmyslový pivovar dokáže zareagovat a udělat pro toho zákazníka něco, co není na trhu úplně běžné. Je to pivo, který je dělaný tradiční technologií spodního kvašení, ale charakterově už bych ho přirovnal možná trošku i pivům typu ale, takže ať se štamgasti těší, myslím si, že bude co ochutnávat. Když to řeknu opravdu laicky, tak není to pivo, že si jich dáte 10 a zazdíte to dvouma frťanama. A není to ani pivo, který si dáte po sportu s kamarádama, že si dáte dvě rychlí, ale je to pivo opravdu, který si rádi dáte, když relaxujete a dáte si jedno, dvě piva. My zásobujeme jenom po okolí, ale tady u tohoto piva to bude ještě vlastně větší rarita, protože opravdu, jak zaznělo tady, že to bude pivo řemeslné, tak si chceme opravdu na to řemeslo dát záležet a toho piva budeme dělat opravdu trošku méně než ostatních produktů. Prometheus bude čepovaný i lahvový. Bude mít svoji speciální etiketu, takže ho určitě poznáte na první pohled. Prometea budete moci poprvé ochutnat 17. června na pivních slavnostech v areálu pivovaru Rohozec.